Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa, jedu z práce a protože jsem měl teďka takový ty brzdy, že jsem nevydával videa, tak to chci trošku zrychlit a mám dobrý téma, takže o tom to dneska bude. Než se k tomu dostanu, tak jenom, že to téma je i trošku záměrně takový úplně kolmý na to předchozí video, který je takový clickbaitový trošku, a takže když se na ně někdo podívá zítra a pak si řekne, tyhle, o čem tenhle týpek Pstruhovec točí, tak třeba uvidí něco zajímavějšího, jo? A téma je to, jak řešit jakoby světový konflikty a stabilizaci státu ve světě. Prostě jsem prorok a řeknu vám, jak to celý vyřešit. Za 20 minutový video asi bude další dneska. Jo? Takže to berte hlavně s rezervou. A je to spíš taková pobídka k diskuzi a myslím si, že to jako stojí za zamyšlení. Jo? Jako, samozřejmě nejsem žádný studovaný a tak, ale v dnešní době ty vole, není potřeba být studovaný na to, abyste ovlivňovali chod dějin. Takže jo, začneme s Itálií, tam toho bude víc trošku, teda s Itálií a Libií, a pak se podíváme na, jakoby na různý další takový jakoby konfliktní místa na světě a něco si k tomu řekneme. Tak jdem na to! Tak, téma samozřejmě je z Respektu, kde byl dobrý článek o tom, jak to je teďka v Itálii a Libii s uprchlíkama. Jo, že se teďka tam dost významně snížil ten počet uprchlíků, který tam připlouvají přes Itálii. Konkrétně v červenci to bylo 11,5 tisíce lidí, v srpnu už jenom 3,800, skoro 4 tisíce, ale ještě loni to bylo jo, prostě dvakrát tolik než těch 11 tisíc, takže ten pokles v procentech je úplně dramatický. Takže tam zatím jsou nějaký jakoby, akce a k tomu se dostanu. Když to vezmu trošku jakoby, historicky zpátky, tak vlastně Libie, proč to tam odsud je tolik a ne třeba z jiných států. Jo, třeba jakoby ty další hlavní cesty, které si nabízejí, tak jsou Turecko, Maroko, ale tam prostě ty vlády nějakým způsobem fungují. Turecko víme, jak dopadlo, že jo, dohoda s Německem a s Evropskou unií. Maroko nevím, ale takhle to tam psali. No tam prostě je to stabilnější, jo. Maroko je dlouhodobě prostě stabilní země a tak. Mají tam dobrý biznis asi založený a tak, no to je na to dobře rozebírat. No ale ta Libie, ta je prostě v chaosu. Od roku 2011, kdy prostě byl odstavený Kadáfi, tak prostě ta země je dost jakoby rozvrácená. Je tam sice nějaká oficiální vláda v Tripolisu, ale ta vlastně ovládá prakticky jenom to město. A ta její moc končí hranicema toho města. A jinak na tom území vládnou různý prostě milice radikálnější nebo méně radikální. Zase se koncentrují třeba do těch měst a tak. Jo, a to je prostě milice, to je prostě jako ozbrojená mafie, že jo. To je stát ve státě, víc států ve státě. No a právě tyhle ty milice a tyhle ty prostě tahle skupina lidí, tak ta i právě těžila i třeba z toho obchodu s těma lidma a s tím pašerácím a tak. No a teď se to zastavilo a ten důvod, proč se to zastavilo, je, že se těm milicím prostě platí za to, že to zařídějí, aby tam tolik těch uprchlíků nešlo. Oficiálně to zaplatila ta libyjská vláda, ale prostě zlé jazyky. Prostě ty neoficiální tvrdí, že to prostě zařídili Italové přímo. Samozřejmě Italové to nikdy oficiálně nepřiznají, že by takhle podporovali nějakou skoro jako teroristickou skupinu. Ale prostě v Itálii tam je ta situace teď taková, že se blížejí volby a ty uprchlíci tam jsou prostě palčivý problém. Paradoxně víc na severu než na jihu a přitom na jih ty uprchlíci přicházejí, protože jich je víc zná tu migraci, protože tam od nich lidi hodně migrují na sever Itálie a jinam, takže ty obyvatelé ten jakoby koncept té migrace chápou trošičku jinak. No ale ty volby se tam blížejí a prostě ty obyvatelé chtějí to vyřešit ten problém za jakoukoliv cenu. Takže ta vláda prostě přistupuje jakoby k ráznějším řešením. A Libie je prostě jejich bývalá kolonie, takže tam mají různé vazby a hlavně v úrovni těch bezpečnostních složek a těchto těch jakoby zákulisních míst. Takže jakoby se dá dost předpokládat, že opravdu jakoby ty platby tam nějakým způsobem šly. Oni to ale oficiálně prostě nepřiznají. Kritika tohle přístupu je taková, a tím se dostávám k tomu té druhé části tohohle videa, že prostě se podporou tyhle ty alternativní nebo tyhle ty až skoro teroristický nebo takový nesystémový strany, ty milice ozbrojený, že to prostě akorát prohlubuje jakoby ten stav tam, že to je krátkodobější řešení, ale dlouhodobě je spíš jako škodný a tak. Jo. A že prostě asi k té stabilizaci toho regionu a toho státu je potřeba něco jiného. Ale co jiného? Ty recepty jako nejsou, neexistují asi.
o něco byly pokusy, že jo, prostě Afghánistán, typický příklad Irák, že jo, střední východ a tak, kde se, jsme se, Západ snažil se vyvíjet nějakou demokracii, Američani a tak, a prostě to selhalo, arabský jaro, který sice vzniklo spontánně od spoda, ale jsou samozřejmě zkazky o tom, kdo co všechno to podporoval jako ze Západu, tak prostě to taky nefunguje. Takže jakoby, jaký jsou tam řešení, a mě dneska v záchvatu inspirace něco napadlo a na to se podíváme v druhé části, takže jdeme na to. Tak jo, to, co chci jako nastínit, je jakoby takový jakoby spíš metafyzický koncept toho, jak tyhle ty situace řešit. A je to jednoduchý, protože v situaci v těchto těch státech vyhrocených, jo, a budu mluvit, já nevím, o Koreji, o Afghánistánu, Izrael, Palestina, Syrie, tyhle místa, tak je to o tom, že tam prostě fungují nějaký dvě strany proti sobě. Jo, a nějaká významná prostě negativní strana, ať už Talibán, Kim, jo, nebo teď už islámský stát tolik ne, ale Asad a tak. A tak jako tak, to řešení prostě zahrnuje všechny ty aktéry. A takový jednoduchý způsob, který se nabízí, to je zase dobrý příklad i Severní Koreji, tak tam prostě je jakoby odstranění té problematického místa, toho Kima, nebo prostě Talibánu a tak. Nebo v té Libii těch milicí a tak. Ale prostě když vy odstraníte tohle místo, tak vznikne vákuum. A sice to neexploduje ten region tím, že by se to tam vyhrotilo, ale prostě to imploduje. A to vákuum hned naplní další mocenské skupiny. Prostě radikální kroky tam nejsou. Jo? Je potřeba prostě něco jiného. Ale podíváme se na ty jednotlivé místa a já nad tím řeknu jakoby ten příklad, co já myslím. Jo? Začnu s tou Koreou, protože to byla taky hnedka druhý následující článek v tom Respektu. O tom, jaký jsou vlastně motivace Kima pro to, aby budoval ten jaderný arzenál, a teď už je jasný, že má prostě fakt ničivý pumy, který mají dobrý dolet a že už prostě toho nějakým způsobem dosáhnul po třech generacích jako vývoje. A jak tohle vyřešit? Jak vyřešit tu Severní Koreu? To řešení, který navrhuju já, je, že jakoby za prvý, k tomu řešení se musí přizvat všechny ty strany, ty aktéři, co tam jsou. V případě Koreje to je samozřejmě Severní a Jižní Korea, to je úplně klíč k tomu, je jednání těchto dvou zemí. Pak hodně Čína a Američani. Takže tyhle ty tam jsou potřeba zahrnout, ale tím způsobem, že všichni budou spokojení, ale zároveň se musí nejvíc dát nažrat prostě těm problémovým. A co je motivace Kima? Kim za prvý mu jde o jeho bezpečnost, jakoby aby prostě nebyl odstavený a jejich dynastie, ale hlavně ty Kimovci se považují za prostě božskou dynastii, která má právo vládnout na celém tom poloostrově a oni žijou v permanentním stavu vlastně té války s tím jihem, že prostě je to jenom přechodný stav, který končí tím, že se ta země sjednotí pod vedením toho Kima. Takže to řešení, který vidím já, je, že se prostě bude jednat touhletou cestou. Cílem, že má být to sjednocení těchto těch dvou regionů. A tím způsobem, že prostě se jakoby nakrmí tenhle ten Kimův pocit, že to jakoby on je ten božský, který to zvládnul, že ten jeho režim nebude odstavený a že prostě to bude vypadat jako, že si to zařídil on. Nebo takhle, aby se to udělalo tak, aby on to takhle mohl prodat těm svým lidem. Samozřejmě, že to je prostě úplně utopistická představa, jo. Ale podle mě by to teoreticky šlo tím směřovat, protože by se dalo jít po malých kručkách, jo. Že by se chytl jakoby trošičku do pasti, že by se mu to napídlo, ale že by samozřejmě se nevědělo o všech těch zákoutích, co to přinese za problémy a ty by se pak jako řešili za pochodu. Ale dokážu si, úplně vidím scénu, si vizualizuju, že nějaký někde ten palác v té Severní Koreji, kde prostě sedí sedí Kim, na nějakým tom trůnu, někde sedí, vedle něj stojí takový ty generálové s bločkama, který všechno si zapisujou. A v nějaký servilnější pozici tam sedí prostě zástupci té Jižní Koreje, nebo ty možná na nějaký partnerský, jo, tím by se taky musel dát jakoby hodně nažrat, když to řeknu. A zároveň tam u toho bude sedět prostě, já nevím, Trump a Číňani, třeba, jak se jmenuje ten prezident jejich, anebo jakoby zástupce strany, prostě ten, kdo tam má fakt nějaký vliv. A prostě se uzavře nějaká vstupní prostě dohoda o tom budoucím sjednocení. A o tom, že prostě Kimův režim, že nebude vůbec potlačený, že bude mít významnou roli potom v tom sjednoceném státě a tak. A nebo prostě celá ta dynastie. Spíš to zaměřit na tu dynastii, ne na Kima konkrétního. Protože tím se to dá zase tak jakoby občůrat. A teoreticky se ten Kim dá jakoby nějakým způsobem mazaně trošku pak obejít, jo.
A on samozřejmě není úplně blbej, jo. Ale jestli svěří tomu, že se sjednotí někdy, tak samozřejmě musí být jako trošičku naivní, no. Co na to říkáte? Dobrý, ne? Tak jdem dál. Vyřešili jsme Severní Koreu. Afghánistán. To je úplně stejný příklad. Tam prostě je klíčem Talibán, že jo. Který tam tak nějak vládne mimo ty hlavní města, mimo asi tu oficiální nějakou vládu, jestli tam vůbec je. Jo, asi jo. Já jsem koukal na Irák hlavně, o tom budu taky mluvit. Tak tam je ten Talibán a teď se řeší, jestli tam mamíci teda mají zůstat, nemají zůstat. Teď tam Trump potvrdil, že tam teda zůstanou a že nebude termín odchodu. Ale jestli se ten region jakkoliv bude stabilizovat, tak tam ten Talibán musí mít významnou pozici v tom jednání a oni musí dostat za pravdu a oni musí být jakoby ty hlavní, s kterým se bude bavit a musí být, já nevím, musí být jakoby jim odpuštěný ty nějaký, já nevím, činy nebo něco takového, co tam dělají. Jo, a musí se to udělat tak, aby to odpovídalo jim, musí tam třeba být islám, jo, v té podobě, který chtějí. Ale snad se zárodky nějaký budoucí civilizačnosti anebo nějaký demokracie a tak, ale prostě dokud se do toho řešení nezahrne ten Talibán a třeba okolní státy, tak to nejde vyřešit. To, že tam ty amici budou na pořád, je přece nesmysl. To prostě nejde. Stejně musí jednou odejít. A musí, takže zase, jednat s nima a dát tu vládu prostě Talibánu, dá se říct. Jo, samozřejmě s nějakým kompromis, jakoby jo, zase jim dát vládu, jo, zase. Ale víš co, jaký tam jsou jiný řešení? Všechno vytváří tu nestabilitu. Jo, takže prostě víc, jo, nechal bych to na nich. Izrael, Palestina. To je super příklad. Protože Izrael, to je prostě úplně, to je fakt krásná, jakoby laboratoř tohodle. Obecně to, že prostě židovský stát, židi nejvíc nenáviděný a jako národ, prostě historie. Takže jsou takhle v centru toho středního východu, kde je teda jich samozřejmě kolébka. A že kolem něj jsou ty státy, který ho chtějí zničit. Tak prostě to je úplně dobrý příklad sám o sobě na spoustu dalších věcí. Ale třeba to soužití s těma Palestincema a ono to k tomu směřuje, pokud jakoby se to tam má nějak vyřešit, tak prostě se na to musí shodnout zase i ta Palestina, i ten Izrael a musí těm předákům, i ty Palestiny, i toho Hamásu, tak prostě se to musí nějak jakoby skloubit dohromady a musí zase jednat spolu. A je vidět na tom jednání toho Izraele, že no ne, není no. Ale zase tak hluboko do toho nevidím, ale prostě přeci jenom ten Izrael tam je asertivnější, ale tím spíš tam ten klid není no. A ten Izrael si to zatím drží silově. Teďka proběhla zpráva, která není úplně známá, že Izrael teďka vybombardoval v Sýrii Asadovi nějaký továrny na chemické zbraně, že? Nebo nějaký takovýhle, kde by ty zbraně mohly být. Takže tam si to drží jakoby pod kontrolou, ale to řešení by bylo taky v tohohle druhu. Hele, ten Irák tady nemám, ale hledal jsem si ho zrovna. No Irák, no to souvisí se Sýrií, že? To je to poslední, co chci říct. Zase Sýrie, teď už se teda vybombil ten islámský stát, ale máme tam Asada. Máme tam prostě Irák, který teďka dostal, který sice trošku dopad asi líp než Afghánistán, ale dostal ťavku tím islámským státem. Máme tam tu jakoby autonomní kurdskou oblast na území Sýrie. A dokud tyhle ty strany nebudou nějak jakoby spolu aspoň komunikovat, tak se to zase nevyřeší. A i ten Asad se tam musí nechat, protože prostě tam tu moc má. Musí se do toho zapojit i okolní země, ať už ten Irák, nebo Irán, nebo obecně ten Střední východ. Třeba teď, co se tam řeší jakoby s tím Katarem, tak to je taky... Já do toho zase moc nevidím, my do toho nemoc nevidíme, ale je to podle mě zdravější, že si to oni řeší mezi sebou. Než prostě, že bychom my jim tam ještě do toho jakoby nějakým způsobem kecali. Takže tady to máte. Jo. Nejpěknější příklad byl asi s tím Kimem, no. Tam to je dobrý, jo. Že prostě zabít ho nemůžete, hodit na něj atomovku taky nemůžete, protože to je přesně tam psali, že jakýkoliv scénář, prostě silovej, znamená to, že prostě Soul bude zničený a miliony lidí umře, protože prostě tam na to nepotřebují ani atomovky, tam mají v doletu prostě normální konvenčních zbraní, jo. Takže cokoliv se stane, tak prostě první, kdo prostě takhle padne, tak je prostě ten jihokorejský soud. Takže proto ty řešení musí být jinak a musí to být prostě s Čínou a s tou Amerikou, protože ty Jižní Korea, Japonsko a tak, tak ty spoléhají prostě na ochranu té Ameriky. Závěr, moudru, na závěr, hele, ono to nemá ani 20 minut, paráda. Bude to takhle, jak říkám, no vůbec to takhle nebude, protože prostě tohle je za prvý
utopistická představa, která prostě se dost těžko dá naplánovat. Ale potom jaký ilumináti by to mohli zvládnout, ne? Ty jsou takový schopný řídit prostě celý svět několik století, aniž by se o nich vědělo pořádně. Tak ty by to mohli zvládnout, no to je jedno. Ale prostě takhle nebude, za prvý, protože to je takřka nereálný prostě zmanežovat. Ale jako všechno jde, to jsem se naučil za poslední roky, že všechno jde. Ale hlavně jakoby na to nikdo nepřistoupí, protože to neprodáš a to je prostě nesmysl, takhle se neuvažuje v té politice. A pak se jde těma jakoby malejma zlama a těma mírnýma řešeníma, takový podobně jak Merkelová řeší věci, tak spíš tak ne tak jako úplně konsenzuálně, jak to dělá ona. Takový středový řešení, ale nějaký jakoby blíž tomu, než těmhle těm úplně extrémním podobám. Takže to tak nebude a proto to bude trvat dlouho a bude to bolet. A bude to generovat furt ty problémy, co to generuje. A možná to nedospěje jakoby k té implozi, co jsem říkal, že se odstraní nějaká ta silová část a vznikne vákuum. Ale třeba to dospěje k nějaký explozi, ať už lokální, nebo semilokální, to znamená v oblasti nějakých kontinentů, anebo světový třetí. Jo. Takže tak. Takže vyzývám vás k diskuzi. Celý to moje sofistikovaný publikum, anebo kdo si myslí, že k tomu má co říct. Jaký jsou vaše řešení třeba v těch oblastech konkrétní? Já vím, že na ten střední východ má spousta lidí názor a týká se to i muslimů a tak, takže to by mě zajímalo. Zkusím si obhájit tuhle svoji tezi, i když vím, že je hodně děravá. A to by mě docela zajímalo, tak pojďme tohle pořešit, vykašleme se na pstruha a tak. Hoďte like, dislike, jestli se vám tenhle můj výplot líbil. Koukněte na další videa, dejte mi odběr, sledujte mě na Instagramu, Facebooku a Twitteru, na všech vzniká nějaký originální content, nejméně na Twitteru, ale občas tam retweetnu něco takového levičáckého třeba, tak to je zajímavý. Na Facebooku píšu nejvíc, takže hoďte tam follow. A to je pro dnešek všechno, takže díky za pozornost a těším se na viděnou u dalšího videa, který bude určitě natočený už zítra ráno, protože mám i nějaký další témata. No a těším se, až konečně to Carlos všechno vysype, on je hrozný s těma svýma videama, jak to prostě na tom, prostě ty vole, no. K tomu se taky vyjádřím, nasypu si popel na hlavu Pavle a budeme všichni spokojení. Tak jo, mějte se. Čau.